Krásný den. Rozhodla jsem se natočit toto krátké video na téma princip DPH, protože jsem se nedávno setkala s jedním případem mého klienta, který byl teprve krátce plátcem DPH a vlastně vůbec nerozuměl tomu, jak princip DPH funguje. Jak to funguje, když on fakturuje svým zákazníkům, jak to funguje, když zase někdo fakturuje jemu a když je to plátce, když je to neplátce. Tak bych se s vámi chtěla podělit o to, jak to vlastně může vypadat v kontextu toho, když vy získáte od někoho jako plátce DPH fakturu, od někoho, kdo je také plátcem, a když zase potom vystavujete vy svým zákazníkům za prodané zboží například. Pojďme na to. Představte si, že máte malý obchůdek s oblečením. Na jedné straně jsou zákazníci, no a na druhé straně je finanční úřad. Teďka. Asi nejdříve potřebujeme ten obchůdek nějakým způsobem vybavit, aby jsme mohli prodávat. Vezmeme si příklad, že nakoupíme oblečení v celkové hodnotě 9680 korun. Toto je vlastně částka, kterou musíte zaplatit svému dodavateli za oblečení. A na faktuře můžete vidět, že se tam objevuje vlastně cena bez DPH, že je 8000, DPH je 1680, neboli 21%, a celkem je to teda těch 9680, které zaplatíte tomu svému dodavateli. No a co se děje pak? Protože jste plátce DPH, tak máte takový benefit a můžete si od státu vlastně DPH z té faktury vzít. To znamená, nebudeme se teď bavit o tom, jak se podává přiznání, jak se to vykazuje, ale důležité je, abyste pochopili ten princip, že vy zaplatíte celkovou částku vašemu dodavateli ve výši 9680 a následně si od státu můžete zpátky nárokovat to DPH těch 1680 korun. V konečném důsledku to tedy znamená, že váš celkový jako náklad na ten nákup oblečení je potom tedy jenom těch 8000. Tak, co se stalo dál? Přišli nějaký zákazníci a bylo jim prodáno zboží. Samozřejmě chceme tam mít nějaký zisk, takže předpokládejme, dala jsem příklad toho, že se prodalo vlastně úplně všechno. Jo, jako kdybyste vlastně prodali všechno, i když samozřejmě ten zisk by byl reálně vyšší, ale aby se to dobře počítalo, tak představme si, že bylo prodáno veškeré zboží zákazníkům za 12 000 bez DPH. DPH musíte na fakturu přičíst samozřejmě, protože jste plátci. Jste plátci DPH, tudíž vy musíte z té prodejní ceny to DPH odvést, takže 21% z 12 000 je 2520. No a celkem vám zákazníci v rámci těch vystavených účtenek zaplatili 14 520 korun. Jo, není to asi jako, že by někdo přišel, koupil si úplně všechno, ale zkrátka na těch všech účtenkách, které vy vystavujete, tak byla nějaká cena bez DPH, třeba jedno tričko za 1000 korun, 210 korun bylo DPH, zákazník vám zaplatil 1210 korun. Jo, a vlastně celkově jste prodali všechno zboží za ty jednotlivé účtenky, za těch 12 000 a odvedli jste 2500. Tak, to je vlastně znázorněno tady na té částce, že zákazníci vám zaplatili celých 14 520 korun. Všimněte si, že je to vlastně cena včetně toho DPH. Jo, takže pak se ale stane to, že vy jako plátce DPH musíte z těch svých prodejů to DPH zase finančáku odvést zpátky. To znamená těch 2520 korun, které vám zaplatili vaši zákazníci, včetně té celkové ceny, tak je potřeba, abyste odvedli na finanční úřad. Tak doufám, že to pro vás bylo srozumitelné. Klidně mi napište dotazy, pokud k tomu nějaké máte. Vlastně celý princip DPH budeme probírat v programu pro začínající podnikatele v modulu, který se přímo DPH věnuje. Věnujeme se tam DPH nejen z toho důvodu, že ve spoustě případech se DPH nějakým způsobem dotýká i neplátců, ale je důležité pro mě, aby ten princip jste vlastně znali, protože dost často se setkávám právě s tím,
že někdo, kdo se stane krátce plátcem DPH, tak vlastně mu tam hapruje to cash flow, protože on přijme od zákazníků celou částku 14 520 korun, jenomže s těmi penězmi potom manipuluje. Nakupuje nějaké další zboží, platí za to režijní náklady a tak dále. Ale pak se stane, že skončí měsíc, DPH se musí vypořádat a těch 2520 korun v tomhle případě teda, tak samozřejmě v realitě to bývá často i mnohem víc, tak se stane, že ty peníze prostě už na účtě nemá a najednou je musí do 25. vlastně zaplatit. Tak, doufám, že se vám video líbilo a pokud byste měli zájem znát více informací ohledně programu pro začínající podnikatele, který teďka startuje 14. září, tak mi klidně napište do komentáře nebo do zprávy a moc ráda vám poskytnu veškerý ten obsah, který bude součástí toho programu. Mějte se krásně.